Dobrá práce. Myslím, že je to naposledy, co vám pomáhám. Myslím, že ne, herr Novák. Víte, že máme vaši rodinu. Nechcete, aby se jim něco stalo. Podejte mi ruku. Ne. Já si na to potrpím. Těšilo mě, herr Novák. A zítra chci mít na stole ty mapy.
Milý Jirko, mám pro tebe ty granáty, co si tak dlouhou dobu scháněl. Neptej se, kde a jak jsem je sehnal. Prostě se nevyptávej a použij je proti těm náckům. Dále přikládám ještě dokumenty, které si po mně žádal. Mělo by to být v pořádku. Nevím, jestli tenhle úkol zvládnu. Jsem už zesláblý a avšak plný nasazení do boje. Řekni Marii, že ji mám rád. Že jsem jí nechtěl ublížit. A dětem vyřiď, že až přijdu, koupím jim tu nejsladší čokoládu v republice. Musíme vytrvat v boji a nenechat se porazit. Neboj se o mě, neboj se ani o Mirka, zvládneme to. PS. Příští schůze jako vždy u starých jatek. Gestapo, půjdete s námi.